Asi otevřem pár packů teď kondena. Tak jdem na to, boys. Začneme 25 kápekama, OK? Tak dáme pro Ondru Šedivýho první balíček. Let's go. Let's go, let's go. Ty vole. Zase ani board. Jdeme dálej, let's go. Tak Honzík Mrázek, pojď na to, brácho. Pojďte něco vytáhnout. Jinak Lewandowski se prodal, 700k, tak téměř na účtě. Lewandowski, stále nedohlednu, ale je to aspoň board. Let's go. Zlatan, inform, ne. Tak co? Inform, halo? Jo, 10 000 aspoň, díky. Eriko Cikocour, pojď. Jako nečekám nic z 25 kápeků, to by musel být zázrak, walkout to není, není to ani board, díky Eriku. Let's go, další 25 kápek, pojďme, jak to odsejpá. Tomáš Bílý dostane pek, ty vole. Píše, že to je jasný walkout. Tak pojď, Bilochu. Jo, ani board, díky Tomé. Jasný walkout. Jsem ti to hlavně semky se zlíbil, když mi otevřeš Ronaldo, tak pojď. Dominiku, když teď padne Ronaldo, kupuju ti 12 FIFA points, let's go. Jo. Aspoň board. Tak pojď něco, ty vole, bo... Brožovič, no, pěkný, ty vole. Mega se mi líbí to tvoje pozadí, Romčo, to jsem rád, ty vole, děkuju, děkuju, kámo. Yeah, boy. Poslední pack, let's go. Let's fucking go. Nekoukal jsem, co teď padá, Matip. Jsem se lekl, že by mané, vole. Škoda, škoda. No, aspoň se medo, ty vole, aspoň něco trochu, ty vole. Yes, 30k, vole. 30k zase meda, dobrý, tak jo, 25k piky. Nakonec neurazili, tak jdem. 5,35k balíčku, pojď na to. Chtělo by to nějakou raketu už, ty vole. Aspoň něco, nějaký ten Lewandowski zas, nebo něco takovýho, víš co. Tady ty vole šušně desetikáčkový furt, to ani board tohle. Pojď Jiří Lerch, ty vole, kdo jiný by měl dneska něco otevřít. Otevři už Lercha, až do ty jáme moje, ne, walkout, hele Jiří. Jiří, ty vole, promo. Jiří. Ty vole, kamara. Jo, já nevím, jestli ten něco stojí, kámo. Ale jo, máme tady aspoň promíčko. A Jirka Lerch to otevře zrovna, ty vole. 100k určitě nestojí, ne? Včera šel za 8D. Počkej, pojď sem, ty vole, to mě začíná zajímat, Míšo. No 8D už ne, ale 70 být moh, ukaž mi futbiníček, ty vole. No tak nice, ty vole, to neurazí. 74 tisíc. A Davinson 25k? Takže pek za 100 tisíc a otevře ho Jirka Lerch. Jiří, ty vole, normálně bych dělal pusu. Tak pojď, Honza Řehák s Míšou Korbalem, ty vole, tam musí být ikona do p***y, ty vole. Když tam bude něco drahýho, jak zvu na kebab, tady ty dvě koženky. Ty vole, aspoň board, no, ale jako... Co to je zas? Inform. 10k kvíksel, no. Tak ta fica jsem tady dneska na streamu, pojď mi, ty vole. Ale, ty vole, ale tak dobrý. Dvě černé karty v peku, kámo. Není to náhoda, teda co? Hej, ale koženky moje do piči, ty... Hele, Alan! No počkej, Honza Řehák s Míšou Korbalem, ty vole. Jako počkej, já jsem je trošičku jako... Ono ve finále, z tohohle peku jsme borci udělali 80 tisíc, jako neříkám nic. Dobrý, dobrý. Honza Řehák s Míšou Korbalem, ty vole, je vidět, že jsou ty vole ze správného hůdu tady. No tak vámos, tohle není náhoda. Paťas, let's go. Let's go, brácho. Dobrý večer. Pojď walkout, prosím. Aspoň board. Brazil. SO. Já furt toho Fernandinha mám jako SDZ, kámo. Já jsem si ho vůbec nevybavil, říkám, kurva, kdo tam je brazilský, vole, z toho. Ze City? Ona si nic nestojí, či? Tak 8-4, no, aspoň nějaký drobáky, jako no, ale pack průser. Tam ty procenta ani nemá smysl koukat, protože, vole, byl pro mě, co chceš. Teď jsem to nikomu nevěnoval, ale stejně tam ten walkout není, tak já už nevím, kde je chyba.
Španělsko. Kepa, ne. Let's go, Robocope, pojď mi walkout, prosím. Aspoň board, aspoň board. Ty vole, guláš. Začíná mít hlad trošičku, neříkám nic. No jsem pětka, no. Aspoň jako drobný, no, ale ty vole. Nějaký jeder k tomu? Ne. Tak jdem, teďkom balíček pro všechny, co jste se přišli mrknout na to, jak to padá. Prostě musíme dát síly dohromady a let's go. For the icon. Prosím. Ani board. Jo, tak aspoň board. No, to je zas banega, kámo. No, jasně, vole. Ten mi padl včera, vole, dvakrát minimálně. Tak jdem na to, boys. Pojďme Jirkovi za to, že na nás tady čeká 3 dny otevřít Rashforda. První, let's go, Rashford. Jo, tak Kundus, díky. Ale, vezmu ti to, co tě je nejbližší, Jiří, takže tak. Dáme teď levej, stejný pořadí, jak u mě. Ty vole, Delaney, 8-4. Jsi Delaneyho, že? Tak pojď, teďko Rashford, Jiří, ty vole, přeju ti to, ať je umlčíš, ty hejtry. Tak Amavi, to je takovej Rashford číslo 2. Jiří, hodnoťte Jiřího picky, borci, ty vole. Mám timeout, dík moc. Vy jste dementi, vy jste dali Lerchovi timeout, jo. Tak já mu tady otvírám peky. Sebo, vole, že jsi to byl ty. Jiří už bys měl moc psát do chatu. Vy mi toho Jirku tady šikanujete. Se mi nelíbí, ty vole. První trošičku lepší balíček. Pojď. Erik, koci, kocour, let's go. Ale aspoň board. Španělsko, to je pozitivní. Tohle už je jako míň pozitivní. A vlastně to je úplně na piču. Tak pojď. Op. Páťa Zavadil, kámo, ten ti to přeje, pojď. Aspoň board. Taková nepovedená Brazílie teď kontrošku. Ale jako hezký Paulinho. 8-3. Až si prde. Filda Vávra, přesně tak, let's go Filipos. No, máme tady první walkout, dámy a pánové, a to, o čem jsem mluvil, je tady. Šťastný. Asi jeden z horších walkoutů. Ale 8-7, zatím nejlepší Jiřího půl. No, hele, pozor. Amavi k tomu. Tohle je hezký balíček, jako od Fildy Vávry, to je sympatický pack. Tak pojď, OK, Míša Korbel, tenhle balíček, teda co? Děláš si píču, ty demente. Kámo, ty jsi vytáhl promo z jedný raid karty. Kámo, tak ten Míša Korbel je jako totální haluzákala. To byl snad nejhorší balíček večera a on z toho vytáhne odpůrce pravidel. Tak ten Míša Korbel, ty vole, v tom klukovi něco bude, jako, to není náhoda. Honzik Mrázek, let's go. Venku se tam někdo hrotí. Bírky, no, nic moc, ale 8-4 aspoň. Teď to přijde 100 kápek a týmu 2 pack. To, na co tady čekáme, je tady. Skoro ve víkendovce mám 0-0, kámo. Let's go! Walkout. Jiří, je to tady, ty vole. Neuděláme s tím nic, jdeme si pro to. Marco Reus. Thomas Müller, inform. 8-7 inform, Jiří. Je to Gucci. Ornah. Jakoby 8-7 informíří, to tě neurazí z tu kápeku, doufám, ty vole. Ale pozor, jo, ještě nevíš, co tam k tomu je v tom balíčku, protože... O tom jsme tady mluvili, vrácho, že to přijde. Pojď se na to podívat, spolu se mnou. Spolu se všema. Máš tady Freda. Máš tady Kimbempeho, Millerde za starý, pomalej, nepomůžitelný německý kár. Tak to máte hodně společného, ne? Teda co? Tak jdem, Team of the VP, kámo. Rashford, číslo 1. Pojď. Pro Jiřího Lercha ten lepek. Pro koho jinýho, že? Pojď walkout. Jiří, ty si laker. Anglická vlajka, pojď, brácho.
To je ten Delaney. 8-4 Inform Delaney, já nevím za kolik, kde on nevypadá úplně špatně ta karta na stopera. Ty vole. Ale jo, kámo, já jsem měl Quixel, takže ty máš takových 60k, 70k z tohohle peku. To je hezký, to je příjemný.